Co je, vole? Ale, no tak. Všechno je lepší, Páťo. I mean... Au! Já to bude posral, to tam nebylo vidět. To je jedno. Tak to udělá... Tak to udělajme znovu. Čivo? Že jo, tady máš 3 kila. A tady matka má 3 kila. Moje 3 kila. Já jsem mu snažil pošák narozeninám, bylo by možný, aby si chvilku neříkal 3 kila. Potřebuje 3 kila, já jí. Ty 3 kila odlítnou, ty vole. Proč já musím vždycky potom? Je to tam, ne? To vyjde vám jiný. Jo. Zahráváš? To je matka je zkouřená. Není vidět už. Pať. Všechno je lepší, bo. Bude něco dobrýho. Thanks. Já jsem to tady říkal Patrikovi, ne? Kdybych měl žízeň? Jak mě masnej kráme chytrý, jsem měl na křiváku placky takhle, ne? A teď ty mě náckové. Asi 17 nebo 18. No. Když jí dali pod krkem a ta holka, co byla s tím, ne, tady nechtělo, ne, on vám nic nedělá, ne, on čeká frontu na jídlo, ne, a on pocen, co to tam je, jaká antifa, ne, už takhle to rval z toho křiváka, a já prostě, tak jsem do ní tak nějak to, tak jsem jim prostě. Nemáš chodit ven bez bouchačky, vole. Dělej mě to, přepadnout. Juuu. Páš, máš full žízeň? Thanks, this is a mask. Víš, že mi vody nepije? Ví jak vendetta. Počkat. Já jsem pro tebe měl něco někde. Oh. Oh, thanks. YouTube, ha. Já prostě to vykus, ještě bude nejhůř. Dobře se potom spí. Super. Ale je to naprosto legální ještě k tomu. Jaký no? No ale... Jasno. Počkej chvíli. Máš rechno, jestli máš si mě. Je, no. God damn it. Nicméně. Bylo mi vysvětleno, vole, že přemýšlet takhle je jako mít odevřených 40 záložek v prohlížeči a přemýšlet, ze který hraje ta divná muzika. A naprosto souhlasím. To je přesně to, co se mi děje neustále. Takže já poslouchám NDBčka a tady naprosto ticho. Protože jediný zdroj MDB je v tom telefonu a pak tady, motherfucker. Dobrý walk alone, motherfuckers. Peace.